No vy jste teda hrál i za Nároďák. Kolik jste dal gólů za Nároďák? No, ani jeden. Wow, gratuluju. Prosím, potlesk! Děkuju. To je jeden z mých největších úspěchů, že jsem nedal ani jeden gól za Nároďák. Wow. Ale jako běhal jste tam, nebo jste se pokoušel? No tak já jsem většinou se pokoušel běhat, protože jsem vždycky potřeboval spoluhráče, který běhali víc než já. I vzhledem k té postavě, kterou si tady napadnul, což se mi samozřejmě velmi líbí. Jsem na to zvyklý odmala. Fakt? Vy máte s váhou problémy odmala? No vždycky, když mi ji přinesli, tak jsem si měl problém. Já jako osobně mě to bylo jedno, kolik vážím, ale když jsem pak jako viděl ty čísla a většinou jsem byl v červených číslech a ostatní ne, tak samozřejmě to byl problém. No. A nemůžou za to trošku ty vaše zuby? Jako, že to hodně ukousnu? No, vy můžete chroustat kameny s tím krupem, podle mě. Tak právě, že kdyby za to mohli zuby, tak bych si chroupal, že jo? Jo, a zeleninku a tak. Zeleninku, ale musím taky jíst něco jiného, než jenom zeleninku. Jo, já se divím, že se zrovna směje i Iva, která má 64 zubů, omylem. Ale to nevadí. Nicméně, já vím, že to vystřednou, ale musím se vás zeptat. Měla vás mamka s bobrem? Myslím to v dobrém. Já se zeptám táty. Dobře. A že uvidím.